Pořád nestabilní a pořád v pohybu je svah podél části mezinárodní železniční trati Karlovy Vary Cheb. Podle měření se sesouvá asi o 7 cm za rok. Vlaky proto z bezpečnostních důvodů úsekem projíždějí sníženou rychlostí a správa železnic po řadě menších připravuje velkou rekonstrukci svahu. Vystaví tam opěrnou zeď s trenem, který bude odvádět vodu a vlhkost. Původní povrch 101. koleje byl v této výšce, momentálně ho vidíte o 50 cm níže a o dalších 50 cm je otrvová hrana sesů. To, co v těchto místech chybí, dole pod svahem přebývá. Tenhle ten schod. V těchto místech je nejvíce patrný postupný sesuv železniční tratě. V uvedených lokalitách jsme zavedli pravidelný monitoring náspu. Dochází k němu minimálně jednou za 14 dní. Na denní bázi pak dochází k vizuální kontrole trati. Na trase Delovice Hájek se svah sesunul před 5 lety. Hlavní příčinou teda sesuvu, který se udál v roce 2018, byla nefunkčnost, ano, odvodňovacích systémů. Trať se tehdy propadla o několik metrů. Stavbaři museli odtěžit tuny zeminy. Trvalo jim to skoro 3 roky. Nehodě zabránil strojvedoucí, který při průjezdu úsekem pocítil pokles lokomotivy a událost okamžitě nahlásil. Díky tomu se nikomu nic nestalo. K zajištění úseku mezi Karlovými Vary a Chebem stavbaři musí zvolit speciální postup. Na 3 místech vytěží zeminu, kterou následně upraví. Pak ji na místo vrátí a tím svah zpevní. Kateřina Butaky, Česká televize, Karlovy Vary.